mikrofonu mám Vojtu z Jihočeského kraje. Vojto, jak se ti zatím líbí na olympiádě dětí a mládeže tady v Liberci? Tak je to určitě super turnaj, sice výsledkově se nám moc nedaří, ale to jsme konečně vyhráli, jak jsme rádi. Chodíte se koukat na holky, jak hrají, nebo oni chodí podporovat vás? Jo, snažíme se je podporovat, oni taky, a myslím, že jsme dobrý tým z nich Čech. Je druhý den olympiády, byli jste se už podívat někde ve městě nebo i na jiném sportu? Zatím ne, ještě jsme neměli čas, ale teď máme do konce dne pauzu, takže plánujeme se jít kouknout někam. A co pro tebe znamená nominace tady na olympiádě dětí a mládeže? Tak jsem moc rád, protože je to vlastně jakoby vrchol celé sezóny a je to jednou za 2 roky, myslím. A jsem moc rád. Díky moc. Jo, díky.